celý život má před sebou. Zavolej holky, tohle bude velký. Jenže svým chováním se dostal do léčebny. Teď záleží jenom na jeho rozhodnutí. Závislý budeš až do smrti, ale svobodný můžeš být ve chvíli, kdy se proto rozhodneš. Josef Trojan ve filmu Abstinent. V neděli ve 20:15 na Joy Cinema.